A já jsem Maka, vítám dneska se u Roblox s Vendou. Čus. A jdeme hrát medvěda. Jo. Jo. Ježišmarja, tahle mapa, ta je tak debilní. To je taková ta mapa, na který si většinou medvědem. Ne. A jo. Se skoukal do toho, viď? Počkej, ty seš medvěd? Do prčic! Já nemyslel jako, že seš, jak to si dělal, jak legraci, že jsi zase medvěd. Fakt na Feramak je vždycky na té mapě medvědem a ona já teďka zase. Já právě myslel, že bych se škoukal, že jo? Já nemůžu, to nejde. Ale jo, vidíš to tam. Sakra, tady bylo strašně moc lidí. Neutečeš mi. Maky. Mám blbýho medvěda, že to není vidět. Maky, že mě necháš. Když tě uvidím, tak tě nechám. Jen aby. Kam pak jste šli, děti moje? Hele, tady já jde. Ti zdrhnu. Dobrý. Sakra, jsem v nějakým labirintu. V labirintu? Tady jsem snad ještě nebyl. Fakt? To není moc dobrý. Není tady nikdo? Vážně nikdo neudělal žádný puzzle? Ještě ne. Já jsem našla už dva. A, já mám sejra. Aspoň něco. Jako sejra, jako sejra. No, teďko musím najít toho medvěda na sejra. Jo. A toho už jsem taky asi našel. Ale musím... Nevypadni, ty jsi řekla, že mě necháš! Dobře, tak tě nechám. Fuh. A aspoň jsem ti vzala pár životů? No, skoro jsi mě zabila. Já právě, a jde k medvědovi se sírem a já jsem tam byla, že jo? No, víte to lidi, jak mě tady Maky chtěla zabít. Ano, teďka jdu po blondýnce, která se zasekla. Jo? Jo. Ona to líbla. Radši. Jako fakt to líbla. Jak chceš vidět barvy? No. Neřeknu. Hej. To je strašný. Další blondýnka. Ne, byla tam fialová, dvakrát zelená a ta poslední, nevím. Jenže já bych to musel najít tečko, takže nic. Tak to nic. Děti. Ještě dva mi chybějí. Ne, Makino. Nechoď ke mně. Jeden z nich je Venda. Makino. Ale Vendulko moje. Nic takovýho. Kde pak seš? Ne. Kde pak seš? Hele, barvy. Nic takovýho, Maky. Ale. To je hrozný tohleto. Takový dilema. Hele, už jenom minuta. To půjde, to dám. Já jsem tě měla zabít. Ne. Hele. Kluk utíká, neuteče. Neuteče. Jako... Jako... Je to špatný. Jako fakt jako na Fera, na té mapě je Maky vždycky medvěd. To už jsem myslela, že mi ten kluk uteče. A jako už je to fakt jako trapný Maky, jako že si to kupuje. Umři. To je hrozně jako Maky si to kupuje. Umřel. Nekupuju si to. Vendo, kde seš ty? Nepovím. Ty někde kempíš, viď? Nepovím. Takže kempíš. Ne. Kecáš. Jo. Tak co děláš? No, jo, kecám. Takže kempíš. Jo. Tak 15 sekund, Maky. A tak to je nefér, když kempíš. A tak co bych jiného měl dělat? Utíkat. Najít mě. A vzdát se. A proč? No, protože chceš. Ne. Dobrý, jo. Tak už utíkám. Ale to už tě je úplně k prdu. Celkem fajn, jsem rád, že jsem vyhrál. Ale srabácky, abych tě zabila, takže jsi teoreticky nevyhrál. Vyhrál jsem. Nevyhrál. Jo, jo. Ne, ne. Počkáme se na další hru. Celkem mě zajímá, co tam bude. No, tak co by se vyhrál, ale to ty. No, mě nemá rád, ty jo, Adam. Ale vždyť jsi vyhrál. Je nemáš rád. No, jak říká tekvica. Co dáme? Halo? No. Ještě chci čekat. Já bych dal tohle, ten monochrom. Ten máme vždycky, Maky. Co ty na to? O, dobře.
Když to bude Adam, tak prohráme, ale víš to. No, to je jasný. Proto musíš vyhrát ty maky. Jo, musím vyhrát, já mám 1370 coinů. Tolik? Mm. Kde to kupuješ furt? Právě, že nikde, asi vyhrávám. Já mám 800 jenom. Hrozný. Medvěd teďka nejsem. Taky ne. Kecáš. A tam taky Survivor. A jo. Vlastně je u mě. A jo, tady Venda. Ahoj. Tam nic není maky, myslím. Já to chci obejít. Je dobře. Já to chci hezky obejít a zalíst tady někudy. Tamhle je ta díra. Já mám Adama. Já vím, on mi stál na hlavě. A šel, nebo ty jsi šel jejím směrem. Adam už má Sejra. O, super, já mám puzzle. Ten dole, jak je. V tom podzemí. Já jdu tady na barvy. Jo, tak super. Jo, lidi, vy jste mi tam psali, že jako různý rady, co se týče barev. Jsem za to vděčná, ale mě fakt nenapadlo to, jak tady je napsáno. Prostě jsem si, jako vím, že tam jsou napsané ty písmenka, ale prostě v tu chvíli si to neuvědomíte. Že to je ta barva. Jo, no. Takže to, a co se týče toho psaní, tak říkala jsem to kvůli tomu, že v angličtině písemnou formu barev fakt nepoužívám. Takže proto. Jsem říkala, že vlastně sakra, jak se to píše. Chápu. Viděla jsem s Adamem medvěda. Jo, taky mi přijde. Nějak jsem to obešla, ale bojím se, že na ní narazím. Taky ale mi přijde, já jsem tady viděl s Lukmatem, že tady běhali nějak. Viděla jsem ho. Já jenom nemůžu najít barvy a nemůžu, jo. Je, mám Sejra, ale asi jste to udělali, no, i tak si ho beru. I tak si beru sýr. Jdu temnou uličkou. Dobrý, medvěda jsem ošálil a už šel pryč. Chceš vědět barvy? No to jsi by mohla říct před nějakou určitou dobou, a tak počkej, tak piš. Pochopíš to? Pupu, pipu? Co to je? Ale jo, pochopím to. Tak dobrý. To je jak pupu, pipu, pupu, pupu. Jak kdyby jsi to někam psala. Oh. A jo, se teda nepsala, jak kdybys to dával nějakému robotovi a robot to říkal. už nebudu lámat svůj jazyk tím, jak se to píše, už to je udělaný. A super, tak a Adam to taky pochopil, vidíš, že napsal OK. Tím líp pro mě. Nebo pro vás? Nevím. Pro oba. Ano, pro oba. Teďka tady už můžeme kempit, ale on šel, myslím, že jsem dolů. Jo. Tak co mám dělat? Já nevím, mám ještě hodně času. Tak pojď za mnou, Maki, hele, pojď. A já chtěl vylíst nahoru. Kam jsi běžel? Tady dovnitř. Já. Pojď na vás sem. Hej, to jsem nevěděla, že to tady je. Kladle schovka. To je hustý. Ale nesmíš dělat takový ten tvůj kinklavej pohyb, jinak tě vidět tykev. Já vím, no. Dýmě. Ty máš dokonce televizi. Ale teoreticky, kdyby jsi udělal ještě jako jiný skin jako oblečení, tak by ses mohl někam postavit a jenom stát. A pak by si uviděl, jestli... Utíkej! Šel po Adamovi! Jo, nech nás bejt, jo. A takový to, jestli by tě chytil nebo ne. To je pravda. Jakože taková maska. Takový strašák bych mohl být. Mám ještě 6 sekund, asi v cajku. Hele, takový strašák. Že by to... Hele, tamhle je. Pojď pro nás. Já. Tě ještě může zabít. Dobrý. Já už musel, že nás zabije. No, už jsem to tam ale viděla. Tak, a já si jdu pro bonus. Pro bonus? Počkej, tak já taky. A Maki, jsem to dvakrát to skočila. Teda, cože? Dík to nedáš. Vždyť jsem to znáš. Už dala párkrát. Ale ne, ne. Ale jo, jo. Jenže já to dám dřív. No to asi jo. Ahoj. Mám to. Tak jo. A já taky. Další. Já taky. Mám to. Další mapa bude. Jo. A dáme tohle. Jo, undead. Nebo backroom. Backroom. Tak dáme backroom. Dobrý, 3, 2. Ho, dali jsme to. Tak jdem na to. A teď bych mohl být medvěd třeba já? A mohl bys,
Ale myslím si, že nejseš. No, nejsem. Tam byl nějaký strašně dlouhý jméno. Dobře. A lítá mi jeden tady vlas, mě lítá do ksichtu a svědí mě pod nosem. Dobrá. No co? No dobrá, takže kam půjdem, Maki? Nebo tedy jdeš za mnou, viď? Ano, jdu za tebou. Jestli tady bude medvěd, je to tvoje chyba. Je, ty, je to hotovo. Barvy. Tak to musíme jinam. No, měli bysme jít jinam. A do třeba tudy. Už jsem se odpojila od vás. Vidím ne, Adama. Ty jsi odpojila. Já mám červený tyčky. Ok, tak udělej červený tyčky. Červenoučký tyčky. Už to dělá. Dobře, já možná jdu k tobě. Tak nemám barvy. Počkat, dobře. Nevidím. U. Bl. Bl. Pi. Nevidíme to, Maki. Vidím. Ale mám první puzzle. Teď už vidíte? Ne. Tak to nepiš. Je, medvěd! Ježma, jak se to píše? Purple? Napiš to pupu a takhle a máš to. No to jsem psala, to mi nešlo. Tak počkej, já tam jdu k tomu už a řekni mi to. Počkat, jo, tam mi chybí B, ale chápeš to, že jo? Black Clack. Já to jdu udělat, hele, fialová. Černá, okej. Okay. Dvakrát černá, prosím, černá. Jo, ne žádný klek. A fialová? Ne, růžová. Máš to? Jo. Yep. A zase mě svítí vás, vidíte si? Minuta 20 ještě, Maki. Vidím, no. Jsem za tebou. Viď? Ty vlasy mě serou. Jsem tady já, viď? Já tam nechoď. Tam nejdu, proč bych to neměla jít? No, utíkal tam Adam. Jo, je pravda, že utíká. Radši to nebudem zkoušet. Ok, dobře. Budu ti věřit. A pak ještě mě zatáhl do uličky, kde je medvěd. Ještě minutu, Maki. To musíme nějak dát, co myslíš? A mě už nebaví běhat. Jak to? Nevím. Už je to takový... Aha, ještě... Co dává? A jo, teďka jsem tam viděla taky červený světlo. Do prdala. Pardon. No, paráda. Umřel jsi? Ne, on jde za mnou. Makino! Utečeš! On jde za mnou. To zvládneš, Vendo. Dobrý, on šel po nějakom jiném. Dobrý. Já se zastavím, upravím si vlasy. Já mám Sejra. Ha, dobrý koš, to nebude štvát. A k čemu potřebuješ Sejra, ten už je udělaný. Já vím, ale mám Sejra. Tak si hlavně dobí speed. A už jenom 20 sekund. Přesně tak. Doufám, že to vyjde. Jo, na to, že nás je 5 z 9, to jde. Mohlo by nás být taky méně nebo více. Adam. Adame. Dobrý. Oh, medvěd. 7 sekund, to medvěd. V pohodě už, ne? Adame. Oh. Neříkej mi, že tě zabili. Ne, v klidu. Dobrý. Udala jsem v klidu, vyhráli jsme. Ahoj, je Lukmat chudák. Umřel, jo? Jo. A vyhráli jsme. Nevíš, jak dlouho natáčíme? 14 minut. Kolik? 14 minut. 14 minut, takže to mám končit? Jo. Ok lidi, já si myslím, že 2-3 hry jsme hráli. Že 3. To by mohlo stačit, doufám, že se vám to líbilo. A uvidím se u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.